Pokud sečteme oběti z civilního obyvatelstva, které se tehdy nacházelo v Mladé Boleslavi, nebyli to jenom tedy občané Mladé Boleslavy, ale i z přilehlých obcí, kteří se v tu danou dobu v Mladé Boleslavi nacházeli, tak jenom těch obětí toho 9. května bylo na 500. Ve své podstatě na počet obětí toho 9. května to bylo jako nejstrašnější bombardování v Čechách. Komise pochopitelně poměrně velmi brzy přišla s tím, že není reálné, aby ten nálet udělalo německé letectvo, což samozřejmě napovídalo tomu, že realizátorem, ten, kdo provedl ten nálet, tak muselo být sovětské letectvo. A ve chvíli, kdy vlastně k tomuhle závěru začala ta komise dospívat a informovala o něm tehdejší revoluční okresní národní výbor, tak byla ta komise vlastně rozpuštěná a všechen ten materiál, který dala dohromady, tak byl vlastně zabaven a ta komise už dále teda nepůsobila.